vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Za vlády Marie Terezie a Josefa II. Se v českých zemích začal pomalu rozvíjet i průmysl. V minulém díle jsme vyřešili zemědělství, teď se dáme do průmyslu. Jo, pokrok, to je můj. Ve válce jsme přišli o průmyslové Slezsko, tak co to teď zkusit v českých zemích? Ty by nám ještě nějaký čas mohli vydržet. Krásná myšlenka, už to vidím. Jen ne tak revolučně, zvolna, synku, zvolna. Nejdřív podpoříme zakládání manufaktur. Dnes se tomu říká ekonomické pobídky. Kolovrátek byl v každé druhé chalupě. Když se dá hodně kolovrátku dohromady, máme manufakturu. Nejdůležitější byl tehdy textilní průmysl, ale rostly i sklárny, železárny, chemičky, cukrovary. To se nám ta kola ekonomiky s pomocí boží pěkně roztáčejí. Chce to více mnichů do výroby. Tak tohle se mi ale nechce líbit, podívej. To víš, mami, ekonomika potřebuje palivo a byrokracie papír. Ještě chvíli a neviditelná ruka trhu nám tady udělá poušť. Tak takhle teda ne. Marie Terezie omezila těžbu, podporovala zalesňování, ale taky třeba zakládala lesnické školy. České země se za Marie Terezie staly nejrozvinutější částí monarchie. Zemský ráj, to na pohled. Víte, kdo byl největším majitelem manufaktur v monarchii? Nevíte? No přece František Lotrinský, manžel Marie Terezie. Ale to bylo ještě před vynálezem střetu zájmu.